Dobré ráno, vítám vás při dnešních chválách. Boží slovo nás vede k tomu, abychom chválili v každém čase. A tak vás zveme k tomu, abyste se k nám připojili. Thank you.
tak tě chválí pozdívám, že co mám je, ty mi dáváš, to nejlepší je, že tě znám. Ty jsi pán,